Po dlouhé zimě přichází jaro, období nových začátků, energie a svěžesti. Příroda se probouzí a s ní i naše motivace. Jaro v nás probouzí chuť něco změnit, ať už jde o učení, sport nebo nové zážitky. Teď je jen pravý čas začít. Co vás na jaře nejvíc motivuje? Slunce. Krásné počasí, sluníčko, teplo. Láká mě to vyjít ven a ideálně jít běhat a dělat všechny venkovní aktivity, které jsme v zimě dělat nemohli. Takže co tě na jaře nejvíc motivuje? Asi dekorace. Že je teplo a můžu chodit v kraťasech. No asi to počasí. Mě evokuje k tomu, abych dělala na zahrádce, abych cvičila, hodně běhala a věnovala se vnoučatům. Motivace nemusí být obrovská, stačí malý krok, vstát dřív, jít si zaběhat, začít s něčím, co jsme dlouho odkládali. Konečně se v teplém počasí můžeme osvěžit. Jaro je připomínkou toho, že všechno může znovu rozkvést. I my.